update ve hře. Mám tady pro vás dokonce i nějaký překvapení a taky free gamy zdarma. Jdeme na to. Čau ty lidi, tady Jakub Destroy, tam vás u nového videa ze hry Brawl Stars. A dnes už je update ve hře, takže určitě zapínejte, koukejte přitom. A dneska si tady uděláme i special soutěž. Dámy a pánové, pokud se vám video bude líbit, tak tam pleskněte like. Určitě si zaklikněte odběr, červený tlačítko a zvoneček, ať vám neunikne žádný nový video z jakékoliv série. No a já se jdu pustit tady do toho a jdu vám to ukázat, ještě předtím neskočíme do hry. Ty kráso, bytelně zabalený a jako jsou tady docela úlety, protože tady je Rock Gladiatus 3, Gaming Myška a potom tady je Rock Strix Scope RX klávesnice a to je snad i bezdrátová, možná i ta myška, nejsem si jistý, nicméně prostě za mnou přišel Asus a říká: hele, Destro, nechceš náhodou tady tyhle věci? A já říkám: jo, vezmu si a rozdám je svojí komunitě, rozdám je fanouškům, takže to mám pro vás. Zasoutěžíme si o to, bude to jednoduchý, napište do komentáře, jestli byste chtěli myšku nebo klávesnici a k tomu mi napište, co se vám nejvíc líbí z updateu v Brawl Stars. Takže třeba příklad, chtěl bych Destro myšku, protože se mi v updateu nejvíc líbí Colt na skina a tady je můj Instagram dvojtečka, nepište tam ten zavináč, ať to když tak nedává komenty do spamu, ale jenom tam napište ten váš nick, nepište tam ten zavináč, asi vás potom najdu, vyberu dva z vás a pošlu vám tohle klidně třeba i s podpisem domů. Takže jednoduchý jak facka a už jsme ve hře, update je tady a nezapomeňte mít ten odběr, zvoneček, like, protože já vidím u všech vašich komentářů, když si rozkliknu přímo komentáře pod videem ve studiu YouTube, kdo má ten odběr má, tak ho mějte zakliklej, ať kvůli tomu, když vás vylosuju, náhodou kvůli tomu třeba nestratíte výhru, OK? Tak jo, a už jsme tady. Už jsme v oficiální aplikaci, už nejme v té dřívější, který jsem vám ukazoval další dny a samozřejmě, jestli chcete vidět sneak peek na Otise a další věci, které ještě ve hře momentálně nejsou, tak se určitě podívejte, ale update nám vlastně, jako update už je tady, nová liga nám začíná za pár hodin, s tím i vlastně jakoby novej environment v té lize a potom Brawl Pass nám za 4 dny a 19 hodin, když to zrovna točím, začíná další. Nezapomeňte potom určitě mít prosím kód Destro v shopu, když budete kupovat, tím mě podpoříte, děkuju vám. No a teďka jdeme do shopu, protože tam mají být jako husťárny. A jdem na to. Jsem zvědavý. Ty kráso, to si děláš stranu, kolik tady toho mám. What? Co tady jsou ještě nějaký další věci? Já si to budu muset na všechno koupit za to, že tady mám půl gameu zdarma. Tak takhle dlouhý a velký shop jsem snad ještě v životě neviděl. What? Tak, a tady už je přímo, se dá jít do club shopu, takže už to můžete otvírat z normálního shopu, což mi přijde logický. A samozřejmě tady úplně vpravo mějte prosím napsaný kód Destro. Ať už jste v jakékoliv Supercell hře, tak ho tam prosím mějte napsaný. A jako, halo, to je dost hustý. Samozřejmě říkal jsem vám to v updateu, v Brawl Talku, i myslím, že v jiném videu, tyhle gemy máte za to, máte je v shopu, nezapomeňte si je vybrat, máte je tam za to, pokud jste si kupovali v průběhu minulé celé sezóny jakýkoliv spray, možná i ikonu, možná i trošičku něco jiného, protože spraye, tady vidíte na Karla, spraye na Karla, nebo spraye na Brawlery, takhle a speciální spraye klesaly cenově, klesalo to z nějakých 59 nebo 49 na 29 a 19, 19 Brawlery, speciální jsou myslím za 29, dokonce i tady player ikona a právě tady mám všechny ty věci, tady mám všechny ty věci, takže možná to stálo 40, 50, 60, něco takového, protože tady jsou takhle, takže jdem to vybrat, 21, 31, to jsme na 52, teďka jsme na 83, teďka jsme na 104, teďka budeme na 135, teďka budeme na 166, teďka budeme na 187, teďka budeme na, ne, to už bude 208, pokud se nepletu, už se pletu, 208, potom tady máme 229, teďka budeme mít 260, kámo, 281, 302 a 323? Asi, jestli jsem se nespletl, tak je to pravda, já jsem dostal přes 300 gemů zdarma, jenom za to, že jsem si to koupil dřív, oni to teďka snižovali.
LOL, jakože děkuju, je to super, že to snížili a vrátili to lidem, protože jako taky to mohli snížit a nevrátit nikomu nic, takže to je velice good, to je velice good a nezapomeňte si vybrat novej pin, což je na oslavu Heyday, myslím, nebo, jo, myslím si, že to bude Heyday, že to není Clash of Clans, asi, ale nezapomeňte si to vybrat, protože je to speciální zlatý pin, který máte teďka v shopu zdarma, což je úplná pecka. Máme tady player ikonu, kterou já mám teďka 465 gemů, to je úžasný. Vezmu si tu player ikonu, protože je to nová season, takže to si můžu dát. A mám tady na Karla a Barleyho. OK, a za 15 minut to končí? What? To je docela zvláštní čas, že se to takhle bude v průběhu dne dávat. Ty kráso. A co když to tam potom nebude? Ale tak teď jsem dostal hodně gemů, takže já si to velice rád koupím, protože jste mi je vrátili, takže jo, vezmu je radši, kdyby náhodou cokoliv. A tady, že by padla? Ne, nepadne mi gadgeta na Bonnie a taky nám tady dali free box na novej spuštění updateu, to dávají vždycky většinou, co vím, takže taky si to vyberte, super, že nám ho dávají. To prostě máte takový, hele, tady máte megabox, než bude novej Brawl Pass s novou sezónou, pojď Bonnie, prosím. Ne, nebude to tam, nevadí, škoda, další už tady kupovat nebudu, budu to šetřit, protože 408 gemů na nový skiny, na Brawl Pass a další, super, ale nezapomeňte, když tyhle gemy kupujete, tak samozřejmě mě podporujete, když kupujete něco za peníze, ale dost často bývají gemy tady takhle úplně vlevo, ve zvýhodněných nákupech, že máte třeba víc gemů, nebo to stojí míň, tak to vám doporučuju, když už kupujete, to je podle mě nejlepší. Myslím si, že to většinou bývá den před Brawl Passem, dost často se to tam objevuje, takže na to určitě myslete. OK, nahodíme si novou ikonu na tuto sezónu, ne, to jsem zpletl, já jsem chtěl úplně vpravo, ale on tam byl ještě jeden řádek, takže to máme nahozeno. A teďka už je novej mod Hunters ve hře. A taky už všichni byste měli mít novou Penny ve hře, takže si nezapomeňte vyzkoušet. Já ji rovnou lupnu na 11. power level a do té doby, jak bude brutálně OP, tak tady nahodím i gíry a půjdeme do novýho módu Hunters, který ho už přidali taky a je tu tahle mapa. OK, jsme tady. Dal jsem si ten barel a dal jsem si ten větší rozstřel a uvidíme, jak budou ti lidi hrát tady dneska. Tady si hnedka dám ten barelík, tak to jsem pokazil zatím, to jsem celkem pokazil, ale už tam někdo dal kill, Dal jsem si gíry na damage, střílí se s tím fakt dobře, protože ona má i rychlejší a tenčí útoky než předtím. Tak jo, tak jdeme na to, aspoň jsme tady začali s tímhle. Jo, to je damage jako prase. 40 times left, OK. Škoda, že jsem nestihl rozstřelit ještě jednou. LOL, on zabil ten kanon! OK, tak to je nice. Tak, máme dva killy. Tady teďka někdo někoho zabil. Hele, on chce jít zase ten pokop po nás. Možná, ale jenom možná tady hrajou boti, protože ten poko chodí strašně zvláštně. A je to poprvé moje hra v Hunters, takže možná... Tam ti boti budou! Dobrý, mám ho já? Jo, mám, dal jsem ho já. Dobrý. Tady dám kanon a střelí po nich. A pojď. Ne, to jsem dočnul. Mohl by se zotočit, abych je trefil, ne? Dobře, fajn. Kde je ta Shelly? To je Brock. Dobrý, dal jsem ho, takže mám 4 killy z 6. Jestli jsou to boti, tak boti už jsou silní sami o sobě, jo? Podle mě to jsou boti. Já možná prohraju proti botům první hru. Protože nějaký bot tady zabil těch botů víc. Měl má heal. Jo, on to fakt vyhrála, ona to fakt vyhrála ta Roza, protože na každýho nabíhala, ale jsem aspoň druhý, takže dobrý. Stoupeny proti těm tankům, pokud nepřijdou úplně k vám, tak to není tak easy, ale myslím si, že to fakt byli boti, takže jdeme další. OK, a taky mi jako došlo, že takový nezvyk tady, žádný bedny. Třeba to nějaké Hunters mapy přidaj, protože to by byl úlet, ale prostě tenhle mod jde bez beden. A teďka tady už ale máme Daryla, který momentálně vede, a máme tady i Leona a myslím si, že... Wow, už takhle, jo, rychle. Tak počkej, tebe si vezmu. A tebe potřebuji ještě dva hity, tak tady dám toto. Dobrý. Já jsem chtěl jít za roh! Jo, dobrý, přežil jsem. Dobrý. Jsem to hnedka naházal všechno, aby mě to vlastně chránilo. Vy máte jednak turret a jednak i ten barel na to, aby vás to chránilo, když do vás někdo střílí. Což je jako double stěna, což je docela hustý. A hlavně jsem ho ještě rozstřelil přes ten barel, že jo. Ty kraso, počkej, on se vyhýloval jako čím takhle rychle. To bylo za mě mega divný. On má možná gear na to rychlejší oživování, protože on se hýloval
Ty kráso, on se healoval strašně rychle. Nevěřím tomu, že... No počkat, to je zase on. Já jsem ho zabil na jeden hit! Já jsem ho zabil na jeden hit! To si děláš, to je strašně OP. To je strašně OP. Strašně OP, ještě to řeknu jednou. Jo, jsem teďka někoho zabil kanonem, nice! Takže mi chybí jeden kill. Ne, on mi ho vyžral ten Brock. Dobrý, doženu se mu jednu. Ten váhal s použitím té ultiny, váhal, váhal. A počkej, já potřebuji ten kill, ne! Ne! Co ona to vyhrála tím, že mě sundala ten větší hit? A jsem dokonce až třetí, mě chyběl jeden kill. A takže to znamená jako, že jsem nebyl ani jednou první a pak nás přeskočil někdo úplně ze třetího místa, protože dostal jsem se vlastně na těch pět killů jako druhej. Kámo, Mortis, tak ty už nemůžeš na Penny ani náhodou. Jo, Mortis proti Penny očividně skončil, protože jak budete mít tenhle gadget, nemusíte se ho bát. To on se bude velice, velice bát vás momentálně. Tady musím dodžnout pár střel od Broka, až se mi dobijou moje. Tak ho rašnout a zabít, nice! Počkej, to už tam někdo jako to, taky má tolik killů. Dobrý, tady jsem mapoval její chod, takže jsem mohl automaticky střílet. Dobře. Tady se chlapci pobíte. Já bych ale potřeboval ten jeden kill aspoň z toho fightu. Jo, tam máš oheň. Do toho ohně si měla jít, škoda. Tento možná zkusí, když mám teďka tak málo životu. No, on to zkusil na BU, OK. OK, OK, OK. To prostě nejde! Ty seš kámo úplně mimo! Ty seš kámo úplně mimo a další! Ne, to už mi nevyšlo, já jsem tam sice použil další barel, ale bohužel, jak jsem to tam asi blbě rozprášil na tu rychlost, ale jinak jako, když to máte nachystaný, když jde přímo na vás, nemá šanci, nemá, nemá, fakt ne. Ne, ne, nezabíjej mě! Ne, ona mi to vyžrala a teďka má větší damage! Mě chybí jeden kill! LOL! Jak jsem mohl sundat na tři hity? Jo, to, či on mi dal damage, že já jsem měl teďka větší. Ho. Ne! On se mě hodil přes ten turret. Yes! Sundal jsem ho já! Já jsem si dal gól, že to vyhraju. Takže dobrý. Takže máme krásný první místo za Penny, i když jsem si říkal, že to za ní nebude nejjednodušší. Tady určitě používejte asasiny, je to mnohem lepší. Proč nám svítí obchod? Oni tady dali fakt další? To je na hodinu? Ty spreje tady možná budou takhle točit celou dobu. OK, dámy a pánové, a to by pro dnešní video bylo všechno. Pokud se vám líbilo, tak tam pleskněte like, zaklikněte si odběr, novej merch máte na shopu, takže mě s ním můžete podpořit a určitě, až bude nová season update, ne, jakože už jenom season update, už tam je nová season ve hře, tak nezapomeňte kód Destro v shopu, až budete kupovat novej Brawl Pass, či skiny, či cokoliv se tam teďka objevuje v shopu. Pro dnešek se uvidíme se příště, mějte se hezky, čau čau a nezapomeňte se zapojit do té soutěže.